Dámská riflová bunda v bílé barvě trošku elegantnějšího střihu, velikost 40M. Na hrudníku kapsičky zdobené cvočky. Boční kapsy jsou taky zdobené cvočky a vnitřní kapsy z obou stran. Dobrý pro klíče nebo peněženku. Délka rukávu od podpaží dolů je 45 cm. Hrudník, když se to měří volně položené, je 47 cm a délka od ramene dolů 65 cm. Podíváme se ještě ze zadu. Bohužel ten kousek, ať pěkný, má jednu vadu. Několik flíčků. Drobné, nejsou vidět, při zahnutém rukávu už vůbec ne. Cena 180 korun.